Zdraví vás Honza z Inicia. Pokud jste makléř, ale nemusíte být jenom makléř, můžete být konzultanti, poradci, lektoři, kouči, mentoři, můžete být agentura. A já vám dneska ukážu, jak si můžete i hned získat kontakty na nový zákazníky a ty kontakty vám ty zákazníci dají sami přes konverzku. To, co musíte udělat v prvním kroku, je jít na konverzky.cz a vyzkoušet konverzky, kde se můžete zadarmo zaregistrovat a vytvoříte si tam účet. Jakmile budete mít účet hotový, tak si otevřete svůj první projekt. A v tom prvním projektu si kliknete na horní zelené tlačítko Nový projekt a vyberete si jeden z typů trichtýře. A pokud jste makléři, konzultanti, agentury, poskytujete služby, vyzkoušejte typ konverzního trichtýře, který mu se říká schodiště, kde sbíráte lídy a po mikrozávazku hned získáváte poptávku od vašeho potenciálního zákazníka. Vyberete si schodiště cesta, pojmenujete si ho, jak potřebujete. Já budu předstírat, že jsem realitní makléř, takže třeba realitní schodiště a dám pokračovat. Následně mám před sebou stránku, kterou si velmi rychle upravím. Nejdůležitější věc na přistávací stránce je nadpis. A já musím vymyslet, co nabídnu svým potenciálním zákazníkům, jakožto realitní makléř, aby mi na sebe dali kontaktní údaj. Takže já jim nabídnu například tohle. 7 tipů, jak můžete prodat svůj dům v Praze. Ať je to konkrétnější, vždycky čím konkrétnější sdělení, tím lepší konverzní poměr. Svůj rodinný dům v Praze, aniž potřebujete realitního makléře. Možná to zní protiintuitivně, proč byste radili svým zákazníkům, aby vás nepotřebovali, ale teď neprodáváte. Teď se musíte snažit vybudovat důvěru, musíte těm lidem něco nabídnout zadarmo a musíte na ně získat kontaktní údaj. Jinak jim nebudete mít možnost nabídnout něco za peníze. A můžu přetextovat i tadyhle tu hlavičku. Pozor, toto bude zajímat každého, kdo přemýšlí nad prodejem svého domu. Je to moc dlouhý a chci, aby se mi to vešlo na jednu řádku. Malinko zmenším jenom písmo. Tak, tady může být vaše fotka. Honza Nedvěd, realitní makléř s 15 letou zkušeností, který pro vás vytvořil tento e-book nebo tento PDF tahák, ať to není tak dlouhý. A tady máte možnost nahrát svoje video, ve kterém vysvětlíte lidem, proč by si ten e-book mohli stáhnout. A nebo pokud se vám nechce nahrávat video, tak můžu video smazat, uložím sem obrázek, vyberu si nějaký z počítače nebo z galerie. Ten obrázek by asi měl v sobě obsahovat nějaký vizuál, který bude lákat toho člověka, aby si stáhnul e-book. Takže tady můžete třeba udělat nějaký mockup e-booku. Já jsem sem teď vložil něco, co jsem našel zrovna po ruce. Vy si tam můžete udělat ve Photoshopu nebo nafotit si nějaký svůj e-book, který si potom vytvoříte třeba ve Wordu, uložíte si do PDFka. A klikněte zde a rozvíte se víc, což otevře pop-up, který si v konverzkách tady zobrazím. Tady to přetextu jenom. Zadejte vaši e-mailovou adresu a já vám na ní pošlu PDF zdarma. A tady chci e-mail po svým zákazníkovi. Tohle tlačítko možná přetextuju, chci PDF. Tak. A já bych teoreticky mohl potom člověku chtít ještě jméno, abych ho potom mohl oslovit správně. Takže si tady zduplikuju ještě ten input. Vyberu si input jméno. To dám na první řádku. Nastavím ho jako požadováno, aby to bylo povinný. Přistávací stránka mám hotovou. Tak si to uložím. Zkontroluji, jak to vypadá. Tohle vypadá OK.
Je tu tlačítko. A tady můžu zadat jméno a příjmení. Jan. Mám tady nějakou adresu. Vyzkouším, jestli to funguje. A paráda, funguje to. A teď je tady děkovací stránka. Tak si pojďme upravit ještě tu. V konverskách ji najdu tady. A na děkovací stránce je moje první příležitost získat poptávku. Tady můžu nebo nemusím dávat logo. Já radši logo vždycky smažu, protože mi přijde, že rozptiluje zbytečně zákazníka od toho důležitého. Tadyhle je hlavička, kterou možná taky smažu, že mě zbytečně rozptiluje. A tady mám nadpis, který je důležitý. A s tím nadpisem chci docílit toho, aby člověk nešel hned do své e-mailové schránky, ale aby se podíval tadyhle na to video. Takže, co já tady napíšu? Podívejte se na krátké video a zjistěte, jak můžete výhodně prodat váš dům. A teď, co bude vaším úkolem, protože jste makléř nebo konzultant nebo mentor, takže se živíte tím, že mluvíte s lidma, že jo? Tím pádem vy byste měli umět mluvit s lidma i skrze video. Natočte krátký video, 5 až 10 minutový, ve kterém poděkujte lidem za to, že si stáhli váš materiál. Řekněte jim nějakou ochutnávku, co v tom materiále najdou. Snažte se jim zpočátku předat v tom videu nějakou hodnotu, ať si z toho něco odnesou. Ať i pokud s váma v budoucnosti nebudou dělat žádný biznis, a tím něčím pomůžete. Řekněte jim nějaký 3, 4 nejzajímavější typy, které jim třeba pomůžou prodat jejich nemovitost, na co se mají soustředit. A na konci toho videa, po tom, co tu hodnotu předáte, jim učiníte jednoduchou, neodolatelnou nabídku, aby si s váma případně smluvili i strategickou konzultaci, pokud právě teď řeší prodej svého domu a chtěli by poradit od někoho naživo, z masa a kostí. A ta konzultace je nic nebude stát. A ať jsou motivováni na tu konzultaci skutečně dorazit, tak zkuste tu nabídku ještě opepřit. Řekněte jim, že pokud teď vyplní tenhle poptávkový formulář, zadají tam jméno, e-mail, telefon, tak nejenom, že získají strategickou konzultaci zdarma, ale ještě jim pošlete, nehledě na to, jestli se na té strategické konzultaci na něčem domluvíte, tak jim ještě pošlete další třeba informační materiál, který jim pomůže prodat tu jejich nemovitost. Takže tady si akorát přetextujete formulář, tady to přepíšu ne na objednat teď, ale co by tady mohlo být? Domluvit strategickou konzultaci. A případně si tady můžete doplnit ještě další věci, které zvýší váš konverzní poměr, pár dalších důvodů, proč se vám mají ozvat a případně i pár referencí od vašich spokojených zákazníků. A máme hotovo. Téměř, protože v prvním kroku, jestli si pamatujete, jsme sbírali e-mailovou adresu. A když to uděláme dobře, tak třeba 30% lidí, kteří přistane na té první stránce, nám na sebe dá e-mail a možná 2, 3, 4% lidí nám rovnou vyplní i tenhle poptávkový formulář. My těm lidem budeme potřebovat poslat ještě ten materiál, o který se zažádali, a od toho v konverskách slouží e-mailová sekvence. Takže teď, když jsme během 5 minut udělali přistávací stránku, tak já si ještě otevřu e-mailovou sekvenci, kterou mi mezi tím konversky automaticky předvygenerovali. Takže si kliknu upravit šablony v téhle e-mailové sekvenci. Je tady první předgenerovaná šablona, která se odesílá lidem po odeslání toho formuláře, kde si zažádají o e-book. A já si tady akorát vyplním svoje údaje, z jakého mailu to chci odesílat, jméno odesílatele, jak se jmenuju, předmět mailu, váš materiál ke stažení, a dobrý den na odkazení, že si můžete vyzvednout váš materiál ke stažení. Odkaz, podepíšete se. A tenhle ten odkaz nasměrujete například na Google Drive, na který si
vložíte například ten e-book, který vytvoříte ve Wordu nebo v PowerPointu, uložíte ho do PDFka a máte to hotový. A potom můžete udělat ještě další e-mailové šablony. Například šablony, které přijdou druhý den, třetí den, čtvrtý den. A ty uživatele, kteří zatím vám neposlali poptávku, můžete ještě přimět, aby se vrátili na tu poptávkovou stránku a dokončili pro vás tu důležitější konverzi. Takže já si tady můžu založit ještě jednu novou šablonu. Pojmenuji si třeba jako druhý e-mail. Chci, aby byla odeslaná třeba 2 dny po přijetí formuláře, třeba ve 13.00. Předmět máte zájem o pomoc. A nadepíšu si v rychlosti zprávu, dám sem proměnou, oslovení. Kvůli tomuhle jsem dával do toho formuláře input na jméno a konverzky mi automaticky vloží křestní jméno a vysklonují mi ho do 5. pádu. Takže když jsem se tam pojmenoval jako Jan, tak mě to osloví Jane. A obsah té zprávy bude Jane, máte zájem o pomoc od člověka z masa a kostí, který již prodal více než třeba 230 domů. Klikněte zde a domluvte si se mnou konzultaci Honza. A tohle povede sem, že jo? Když si skopíruju tadyhle ten odkaz na tu konverzku, sem vložím odkaz, to všechno uložím a konverzky jsou hotové. Teď už musím udělat poslední věc. Otevřu si ten projekt, budu chtít, aby na ten projekt přišli nějaký návštěvníci. Podívám se tady, mám tu realitní schodiště, otevřu si ho ještě jednou takhle v prohlížeči, skopíruji si tuto adresu a půjdu na nějakou svoji sociální síť, třeba na LinkedIn. A na LinkedInu napíšu, mám pro své sledující dnes něco zdarma. Svých 7 nejlepších tipů, jak můžete prodat rodinný dům v Praze, velký P asi, že jo, jsem sepsal do PDFka, které vám dávám k dispozici, je v tom PDF je doslova 15 let mých zkušeností. Je trochu smutné, že se to vešlo na pár stránek, ale chtěl jsem, aby to bylo k věci a hlavně o tom nejdůležitějším. A poslední řádka. Napíšu odkaz. Najdete v komentáři, v komentářích, protože jinak by mi LinkedIn zmasakroval dosah příspěvku. Ha, ha, ha. Máte hotovo. Postnete a podle toho, kolik máte sledujících, vám přijdou nějaký první lídy a můžete si okamžitě vyzkoušet, jak konverzky fungují a jak dobře přes konverzky budete schopný získávat kontakty na vaše potenciální zákazníky a pak si je ohřívat. A nebo si na tu stránku rovnou můžete pustit reklamu z Facebooku, z YouTube, z Google a můžete to vyškálovat až do nebes. Tak jo. Doufám, že jste se dneska něco naučili a že jste zjistili, že si na konverzkách doslova za pár minut můžete vytvořit úspěšný konverzní trichtýř, který může živit vaši firmu.